Čau, já jsem Maty a vítám vás u druhého videa. A v tomhle videu se povíme něco o ostření, protože já si myslím, že ostření je další z důležitých bodů fotografie. Protože pokud nemáte správně zaostřenou fotku, tu fotku můžete vzít a vyhodit do koše. Co se týče ostření, máme takový dva základní typy ostření. To je manuál a AF, neboli autofokus. Ten autofokus můžeme ještě dělit na další podskupiny. To je AF auto, AF single a AF continual. Pokud vezmu AF auto, na ten bych úplně zapomněl, protože AF auto je vlastně autofocus automatic a ten foťák si za vás vybírá body, kam zaostří. Nejčastěji jsou to kontrastní body, takže vlastně vy nevíte, kam ten foťák zaostří a to asi postrádá smysl, protože pokud budete mít nějakou scénu a vy budete chtít třeba zaostřit víc dopředu a foťák bude ostřit furt dozadu, tak vy vlastně tu fotku v životě nevyfotíte prostě a museli byste udělat několik snímků, než by se vám povedlo zaostřit ten objekt vepředu, protože ten foťák vlastně jakoby furt ostří dozadu. Pak tady máme AFS, což je autofocus single. U Canonu je to tuším one shot. Tenhle ten režim se dá perfektně využít při statických fotkách, nebo respektive při statické scéně. To znamená, pokud vy máte statickou scénu, jako je třeba portrét, nebo jako je krajina a takovéhle věci, tak tenhle ten režim můžete využít. Tenhle režim funguje tak, že vy vlastně namáčknete spoušť, zaostříte na daný místo, na který chcete zaostřit a vyfotíte. A vlastně při dalším namáčknutí zase zaostříte na to dané místo a zase vyfotíte. Kdežto autofocus continual, vy vlastně namáčknete tu spoušť, na to místo, který zaostříte a budete jenom tu spoušť držet a on vám udělá sekvenci snímků a budete mít furt zaostřený to samé místo. Je ještě jedna možnost, jakým způsobem si nastavit ostření. A to tak, že vy si vlastně předáte ostření z toho ukazováčku na té spoušti, to znamená při tom jemném namáčknutí, kdy vám začíná vlastně foťák měřit expozici, a vlastně i ostřit, tak vy si ho přendáte na palec a většinou se to přendává na tlačítko AF ON. Na tohleto tlačítko to funguje tak, že vy vlastně smačknete palcem AF ON, ten bod zaostříte a pak už jenom mačkáte tu spoušť. To znamená, že vlastně vy oddělíte tu expozici nebo to měření té expozice od toho ostření a máte vlastně nad tím takovou větší kontrolu. Co se týče toho kontinuálního režimu, tak ten využijeme třeba například při sportu, nebo při závodech, nebo třeba když fotíme psy. Nebo taky děti, protože děti jsou vlastně jako zvířata. Myslím ve focení. Protože když se pohybujete směrem k tomu objektivu, tak vy potřebujete kontinuální ostření z toho důvodu, že ten foťák neustále ten předmět, který se k vám blíží, přeostřuje. Což vlastně u toho single shotu, nebo one shotu, u toho AFS, tohle to nedocílíte, protože vždycky vám zaostří na ten daný bod, ale nikdy vám ten bod nebude sledovat a nepůjde s vámi. Co se týče manuálního ostření, jako takového, tak manuální ostření můžete používat například při focení krajin, anebo při focení noční oblohy, kde se to využívá asi nejčastěji z 99,9%. Nevím o někom, kdo by fotil noční oblohu na kontinuální ostření. No to je jedno. Já třeba kontinuální ostření používám i při focení portrétu. Protože já vlastně si vezmu bod, na který chci zaostřit, držím si ten namáčknutý palec, vlastně po dobu toho, co já jsem zaostřil, zaostřím, pustím ten palec a vlastně ten foťák mi drží ten bod, který já jsem zaostřil a já si můžu tu fotku překomponovat, jak chci. Znamená, že já jsem vlastně zaostřil na ten daný bod a tím, jak budu posouvat foťák, tak ono mi to furt doostřuje na ten daný bod. To znamená, že já budu mít ten bod furt ostrý a tu fotku překomponuji, jak chci. Kdežto tohle to můžete využít samozřejmě i při single shotu, ale vy jakmile zaostříte na ten bod a pustíte to a překomponujete si, tak ono už vám to nedoostřuje a vlastně pokud máte malou hloubku ostrosti, to znamená třeba nízkou clonu, tak už ten bod nebude zaostřený, protože vám se vlastně od toho daného předmětu mění úhel. A pokud máte malou hloubku ostrosti a vy byť ten úhel změníte třeba, já nevím, o 3 stupně,
tak už se dostáváte mimo tu hloubku ostrosti a ten bod bude rozmazaný. Proto já využívám při focení portrétu ten kontinuál, protože i když zaostřím, ono mi to furt doostřuje a jakmile měním kompozici nebo kompozičně tu fotku, furt mám ten bod doostřený, i když jsem změnil ten úhel, přímo na hloubce ostrosti mi zůstává ten bod zaostřený. Takže já vlastně využívám kontinuální ostření z 99,9%, protože noční oblohu nefotím a krajinu fotím celkem málo, takže vlastně furt používám kontinuál. A teď se dostáváme k jádru pudla, protože každý lepší fotoaparát má na výběr ostřící bod, respektive možnost, kam budeme ostřit. Když si vezmu Sonku, tady mám zrovna v ruce Sony A6000, a kouknu se na možnosti ostřicích bodů, vy vlastně máte v nabídce takzvanou širokou oblast ostření a to je, že vám to pokrývá vlastně komplet celý ten čip. A ten fotoaparát si ostří po celý té ploše. Takže vám tam lítají takhle ty zelený body, nebo respektive ostřící body a vy zase nevíte, kam ten fotoaparát zaostří. Pak máte takzvané zóny a v těch zónách vy si dokážete vybrat, jestli chcete zaostřit třeba do tohohle prostoru, nebo do tohohle prostoru, nebo do tohohle prostoru. Prostě vám to zmenší komplet celou tu oblast třeba na třetinu. Pak je ostření na střed, což už se dostáváme k tomu, co já sám osobně využívám víc, protože na ty automatické režimy, jako jsou zóny, anebo právě ta široká oblast, úplně zapomínám, protože já chci mít kontrolu nad tím foťákem, takže buď vybírám středový bod, který jsem právě teď zmiňoval, to znamená, že vlastně vy budete mít ten ostřící bod na středu, to znamená, vy si ve středu, kdy má ten čip největší citlivost, tak vy si zaostříte a pak už si překomponujete, jak potřebujete. Akorát já raději využívám pohyblivý bod, protože ten si můžu ještě zmenšit. Tenhle ten středový bod je dost velký na to ostření, takže já když třeba fotím portrét, tak využívám co nejmenšího ostřícího bodu. A to právě Sony nabízí v pohyblivém bodu, kdy vy si dokážete nastavit velikost toho ostřícího bodu. A to buď na large, medium, anebo small. Já využívám ten small. A pohyblivý bod funguje tak, že vy si ho dokážete, aniž byste překomponovávali, vy si uděláte kompozici a tím pohyblivým bodem si sami naštelujete, kam potřebujete a potom vlastně jenom zaostříte. Takže vy nemusíte nejdřív zaostřit a pak překomponovat, ale vy si uděláte kompozici a přesunete si ten ostřící bod. No a pak se dostáváme k tomu úplně top, což nabízí nejnovější bezrcadlovky a některé zrcadlovky, a to je ostření na oko. Tahle ostřící funkce je pro portrétisty úplně to nejlepší, co může být, protože ten fotoaparát sám detekuje oko a ostří přímo na oko, takže vy si vlastně zaostříte oko, respektive s podporou automatiky to zaostří oko a vy už si jenom komponujete. Jednou z posledních položek je potom rozšířený pohyblivý bod. Ten se dá dokonale využít třeba při sportu, kdy vy si tenhle ten pohyblivý bod můžete zamknout a funguje to tak, že vy ten objekt, který chcete vyfotit, najdete tímhletím rozšířeným pohyblivým bodem, zamknete si ho a foťák sám sleduje ten předmět a tím pohyblivým bodem si jakoby přeostřuje a furt jde s tím objektem. Bohužel, on ten rozšířený pohyblivý bod počítá i s těma okolníma bodama a stane se v té sekvenci těch fotek, že vlastně nemáte zaostřený na to místo přesně, na který byste zaostřili, nebo jenom na obrys toho daného objektu. Další věc, kterou disponují i zrcadlovky, je detekce obličeje. Takže pokud máte vy funkci detekce obličeje, tak třeba při svatbách nebo při koncertech a tak dále, můžete tuhleto funkci zapnout a ten foťák vám automaticky ostří na obličej, který zaznamenal v tom obrazu. No, je to celkem těžký, ale myslím si, že takový ten základ bychom měli. Nejlepší bude, když vezmete svůj foťák do ruky a všechny tyhle ty režimy si projdete a vyzkoušíte, jak fungují a zjistíte sami, co vám nejlíp vyhovuje. No, tak jo, a to je všechno. Mějte se hezky.